folkloru, kromě hodů, fašanků a spousty dalších akcí, patří i krojové plesy. Tuto tradici samozřejmě ve velkém dodržují i ve Tvrdonicích. Dneska se tady děje 4 krojový ples, vlastně udělám ve Tvrdonicích jako každý rok a je to vlastně taková tradice. Přijeli semka chasi z Lanžota, Třenovic, Hovorán, Kostice nám teda pomáhali, potom ještě teda naši, my domácí jsme tady teda. Do Tvrdonic tedy přijelo hned několik chas z blízkého okolí. Na co se všichni mohli těšit? Program byl takový, že jsme jakože prvá měli zkoušku, nebo nakonec jsme na ten nástup, ten byl ve 14:07, jak si jsme se nesešli až tak 10 minut před tím, než to začíná na to 7 a celkově potom 7 jsme měli plánu teda jako čítat tancovat a o 8 jsme měli plánu tančit besedu a solo naše, to ještě nevíme, popravdě jaké, ale máme takové návrhy zajímavé a budeme ho tancovat asi tak za 2 hodinky, nějak tak. No a jelikož je to přeci jen ples, tak nesměla chybět ani tombola, na kterou se sešla spousta sponzorů. Návštěvníci tím pádem mohli vyhrát veliké množství cen, od různých dárkových balíčků přes prací prášek, až třeba po nějakou dobrou flašku. Na krojový ples si letos chasa objednala Vace Noviáky a podle toho, jak se lidi bavili, můžeme odvodit, že výběr kapely se rozhodně povedl. Je to tvůj první krojový ples takhle v roli jako prvního stárka? Ano, je to můj první krojový ples jako v tom roli, ale jinak jakože oficiálně už jsem tak druhým rokem nebo třetím rokem chodím v kasou. Jako je to velká zodpovědnost, není to jednoduché teda, přiznám se. Jako, ale obnáší to dost věcí teda. No tomu rozhodně věříme. Na krojový ples do Tvrdonic přijelo lidí opravdu hodně. Prostor na tancování se však vždy najde, zvlášť když k tomu hrají Vacenoviáci. O zábavu nouze rozhodně nebyla a chasa z Tvrdonic ukázala, že ví, jak se pořádají skvělé plesy.